6. října se na základní škole Úpice Lány konal 13. ročník Zátopkovy desítky. Každoročně na začátku roku se na počest olympijského vítěze Emila Zátopka pořádá na lánském atletickém ovalu štafetový běh 40x250 metrů, takzvaná Zátopkova desítka. Emil Zátopek se stal legendárním zejména tím, že vyhrál na jedné olympiádě v Helsinkách běh na 5 i 10 kilometrů a maraton. Na tuto akci se vždy sjíždí reprezentanti pěti škol, pořádající základní škola Úpice Lány, Úpického městského gymnázie a střední odborné školy, dále základní škol Zertyně, Malých Svatoňovic a Blahovky. Základní škola Bratří Čapků se letos bohužel pro nedostatek závodníků štafety zúčastnit nemohla. Tento rok se naposledy běhalo na škvárovém povrchu a příští rok by se mělo běhat již na tartanovém. Zátopkovou desítku vyhrála a titul vítěze už po 6. v řadě získala základní škola Úpice Lány, které se podařilo pokořit loňský čas a vytvořit nový traťový rekord časem 27 minut 16,2 vteřiny. Na druhém místě skončila základní škola a základní umělecká škola Rtyně v Podkrkonoších. Bronzovou příčku obsadila základní škola Malé Svatoněvice, čtvrtí pak skončili gymnázisté. Tímto bychom chtěli poděkovat tělovýchovné jednotě Maraton Stav Úpice za sponzorství závodu. Na Zátopkovu desítku přijal jako vždy zástupce sponzora a zároveň pan místostarosta Karel Škvíba, který nám řekl i pár slov. Dnešní Zátopková štafeta byla opravdu vydařená, protože padnul i traťový rekord. Blahopřeju tím škole na Lánech. To je docela dobrý, protože dnešní rekord je 27.16 a světový rekord běhu na 10 km je 26.16. To znamená, že musíme hodně trénovat, abychom příští rok překonali alespoň i světový rekord a nejenom jako rekord našeho regionu. Dost k tomu může napomoct i nový povrch dráhy, který se tady chystá. Dneska se mi běhalo celkem dobře, teda i když na to počasí moc není, tak ale šlo to. Jak jsi spokojený s výsledkem vašeho družstva? Já jsem nadmíru spokojen s výsledky mého družstva, protože jsme dneska udělali traťový rekord na tom a samozřejmě jsme taky vyhráli, takže nadmíru spokojen. Jak jste slyšeli, tak závodníci byli velice spokojení. Děkujeme všem závodníkům za vzornou reprezentaci svých škol. Pro televizi S, Alena Jursíková.